vole, se na to vyseru, co mě budíš za čuráka? Kurva, čo vymrdali, se na to vyseru! Dobrý den, mladý muži. Můžeme vám položit jednu životně důležitou otázku? Co? Jakou roli ve vašem životě hraje Ježíš a jeho hvězdné poselství? Co to do kundy je? Zase nějaký skurvený hovisti, no do prdele! Mladý muži, synu boží, přece v tak krásný den není důvod ke zlosti. Přijmi tuto publikaci jako dar a podejme si ruku na důkaz našeho věčného přátelství. A dost, kurva! Kurva! Jo, jsi skurvený, tohle už posrali, vole! Co je? Do večera budeš mít ty prachy, je ti to jasný, ty píčo? Tohle je poslední varování. V 10 večer si tě najdem, a jestli nebudeš mít těch 150 litrů, tak tě podříznu jako svini. A jak to mám kurva stihnout, do prdele? To je tvůj problém, ty smrde. To jsi měl rozmyslet, že jsi ty prachy půjčil. Dneska večer. A abys viděl, že to myslím vážně, tak ti teď pobudám fotra. Kurva, ty vole! Tak večer, ty čurák. Čau. Hele, potřebuji vrátit ty 2 litry. No hned, kurva! Jsem na cestě, vole, to mě nezajímá tohleto, vole, jo? Za chvíli jsem tam. Čus, hele, budu tebe potřebovat pomoct. Jsi doma? Jo, tak já jsem za chvilku tam, dík. Provedl, píčo. Pamatuji si na Libora? Jo. Měli jsme spolu rozjet jeden kšeft. Naskytla se mi výborná nabídka na dodávku extází z Německa. Nějaký jeho feťácký kámoši ušlovili kamion a pak zjistili, že je narvaný tím svinstvem. Samozřejmě nevěděli, co s tím, že jo. No a s tím přišli za ním a on to pak řekl mě. Mně to přišlo jako výborný nápad. Jediný problém byl základní kapitál. Já měl celý 100 táců a ty čuráci za to chtěli 400. No, Milan v té době rozjížděl nějaký nightkluby a docela mu to sypalo, tak jsem ho do toho zatáhl, on poskytnul škváru. Vím, že se to posralo a ty feťáky chytli jak s prachama, tak s tím matrem. No, Milan mi dal 3 týdny ultimátum na to, ať mu ty prachy vrátím. No, ale během té doby jeho samotného zabásli za nějaký pašování zbraní, vstali krát asi 6 let na tvrdo. No, a jsem si říkal, že si nějakou chvíli posedí a že až se vrátí, jak to spolu nějak rozumně vyřešíme. No, ale ono hovno. Všechny dluhy, no, přenechal Larionovi na oplátku za to, že se postará o jeho rodinu. No a Larionovi lidi dneska za mnou byli s tím, že ty prachy potřebujou. Dokdy? Dneska večer. Kolik máš? Asi 3 kila, vole. Cože? Tak to jsi
fakt pěkným průseru teda. No, proto jsem přišel za tebou, Aki, jo. Vždyť ty mi dlužíš taky 15 kg, no. Potřebuji vymyslet, jak se na ty prachy. Dobře. Co to plán? Máš někoho, kdo ti dluží prachy? No, Jirka Novák mi dluží 2 litry, tomu už jsem volal, pak ještě Radek asi trojku. To je málo. Ale ze všeho nejdřív si pořešíš tyhle dva zmrdy. Je mi jedno, jestli sebereš mám nic peněženky, ale prostě mi je teď hned přineseš, nebo ti seřežu tak, jako že to ještě nezažil, ty kurvo! No vidíš, že to šlo, a ani to nepohle. Z Nováka to podle mě nebude problém dostat. Co to je Radek? No, ten milion za kolem, má, to je pěkná štěrka. Budeš se muset rychle pohybovat, takže si seženeš něco na 4 kolech, co ti urychlí cestu. Víš, jak jsi minule potřeboval půjčit tu trojku, já to teď fakt hodně potřebuji vrátit zpátky, jestli mám průser, vole. Ty vole, jo, počkej, jo, proto jsi tady, hned jsem zpátky. Jo, fajn. Ty vole, dělej zkuško a nemám na tebe celý den. Hele, ty vole, kámo, jsem fakt jako dutej, nemám žádný prachy, ale můžu dělat něco ze svý úrody, jo, hele, a když to prodáš, máš to za 4. No, no, co mám dělat, tohle? Měj, čau. Čau. Já znám Radka, jak to určitě zdá vylení místo prachu. Tak to nevadí, tak to můžeš prodat, že? No jo, ale komu? Zajdi do skateparku a tam to nějaká zkuška určitě koupí. Senole, ty vole. Hovno, vole, s kankrovnou ze skleníku. Za 4 to je tvoje. Za 4, jo, vole. Si děláš prdel, ne? Za to ti nedám více jak 15 kg. Tak 3,5. Ale jako za 2 maximálně. Prdele. Jo, no. Dobře. Co dál? Máš někoho, kdo ti může půjčit prachy? Já ti můžu dát tak na nejvíc 10, ale to je jenom proto, že se známe. No, možná z bráchy bych něco vytřískal. Ten jak má rukáč? Jo, ten. Dobře, od tamto ti určitě něco kápe. Čau! Dáš si bytko? Jo, malý. Tak co novýho? No, je mi ještě doma jedno. Ty vole, brzdi, abys nedostal epileptický záchvat jak minule. No, mám se ho chcát, dobře. O. Co vy? Ještě dvě? Jo, jasný. Dáme se. Dáme se. Majku! No to si děláš, prdel.
půjčí nějakou vatu, ty vole, potřebuji škváru, super prdeli. Ty vole, fakt nemám ani korunu teďka. Nemáš slova, jo, ne. Tak to seš mi hovno platné, vole. Ty vole, to si děláš prdel tohle, ty vole, co to je, firma žádnou pěnu. Jo, tak pán bych chtěl spinou, jo? No ty vole, to je jasný, takovýhle chcanky pít nebudu. O, tak tady to máš. Dík. O. Jako kře. Hele brácha, potřeba bych trochu pomoct. Potřeba bys půjčit, jo? Už jsi se smaskil bedny, ne? Vole, velký palec, vole, tak na tohle to ti nenalíp. Ne, vůbec, ty vole, držím palík jednou Maníkovi a jestli mu to večera nedám, tak někdo uhne, vole. Ty vole. Nekecám, ty vole, dneska ráno mě vedala z byčí pro ty prachy, vole. Pobodali fotra, jako, vole. To si ze mě děláš prdel, ne? Nedělám, vole, fakt ty prachy potřebuju. Hele, ti kluči, maximálně 15. Jo, to by bylo super. Fakt díky, vrátím tě to hned, tak budu moct. No to doufám a dávě na sebe bacha. Jasný, já běžím, jo? Tak jo, měj se, čus. Čau, čau. No a myslím, že z toho bráchy by mohlo kápnout tak 15-20 tisíc. Nějaký zlato. No, něco mi se našlo. Tak zajdi za Novotným, ten vexluje s těma dosračkama. Tak kolik bys si za to představoval? No já nevím, bura. Co je? Jsi mě teda popavil. 12 kg můžeš být rád, pičo. Co děláš prdel, ne? Pozor. 12 kg nebo nic. No, dobře, no. Co dál? Něco vymyslíme určitě ještě, ale hlavně se nezdržuji žádnou píčovinou, jinak by se to celý mohlo úplně zesedat. Nevidíš, že spěchám, ty píčo? Já ti dám nic zdržovat, ty svině. No hele, vím, že ti násilník není vzdálený, takže kdyby se ti podařilo někoho mohnout o peníženku, tak by to tak nebylo úplně marný. To by šlo. Hej, kámo, přihraj. Machruješ, držko do píči, vole. To nechceš. Ty já zpomohl, ty čuráku. Fakt nechceš. Ty mrtka poskače. Když to vezmu kolem a kolem, tak tohle dobou bych mohl mít nějakých 20 805 korun a pixlu toulenu k tomu. To je ale kurva málo, ty vole, já potřebuji 150 kolíků. No ale si budeš muset vykrást nějakou trafiku nebo udělat něco fakt musnýho. Furt lepší riskovat kriminál, než se nechat odkrouhnout. No ale jestli ty prachy neseženou, tak mi asi nic jiného nezběde. Minimálně 10 tisíc, je to všechno, co teď se vymáhlo. Ale jsi můj kámoš a nechce vidět ty čuráci udělal. Díky moc. No ale určitě se mi pak vozil, jak to dopadlo. To je jasný. Pane, ale jo, to všechno stihnu. Ten znovu mác.
se to veme. A co tady ještě chceš? Je mi to líto, ale musím udělat něco fakt hnusného. To je smrt. Ty vole, tady je za 40 papírů. To si dělá prdel, ty vole. Tak co? Že bysme se podívali k týmu fotrovi, ten bude mít tý vaší haciendě, určitě bude tý taky pěkný prachy, co? Asi jo. Tati. Nech toho, Tomáši. Ale tati. Tati, dej mi líznout. Kup si vlastní. Tati, já to chci. Drž hubu už. Ten fotr už to snad trochu přehání, ne? Smrde! Jak dlouho tady budeme ještě čekat? Než teď bičus vyjde tamhle z toho baráku, jak dlouho ti to budu opakovat? Aha. A kdy myslíš, že vyjde? Nevím, kurva, každou chvíli. Už dávno měl být venku. Nevím, co tam ten píčus dělá. Kurva, já mám hlad. Jsem od rána nic nežeral. Vyřídíme tuhle záležitost a pak si pojďme někam najíst. Já bych si dal pořádnej biftek s hranolkama. Tak zajdem k Davidovi, ne? A co do zlatýho mloka? Si děláš prdel, ne? Dej tam vařej z hoven. Minule z toho tataráku jsem měl sračku 3 týdny. Mě tam chutná. No ty taky sežereš každou mrtku. Teď minule si u mě sežral celou mísu s ovarem. To bylo žrádlo pro psy, ty taky sežereš všechno, ty prase. To vypadalo jak gulášek. Tak snad si to ochutal tak. Ale čum, to je on. Jde na to, podej kukli. Co ty zmrde? Dokdy jsi měl vrátit ty prachy? No, nechte mě, prosím. Já myslím, že minulou středu byl tvůj nejzazší termín. To máme 6 dnů. Víš, co to znamená? Dejte mi ještě 1 týden. Už to mám rozjednaný, ty prachy mít budu. No to bych řekl, ty píčo, že je budeš mít. Ale teď budeš píkat za to, že ještě nemáš. Prosím, puste mě. Včera lahvový pivo. Pořádně vychlazenýho zrska. Jo. No a co uděláš s takovou lahví, když se chceš napít?
Já nevím. Kurva, na něco jsem se tě snad ptal, ne? Já fakt nevím, napiju se. Ty čuráčku, nejdřív musíš takovouhle láhev otevřít. A já ti teď ukážu, jak se ta láhev otevírá. Buzíček. Tak jedem k tomu Mlokovi. Ty vole, říkal jsem ti, že snad líp vaří i v žumpě. Podej mi ten telefon. Ty vole, to volá Larionov. Má radši to ven. Kurva, co zas chce? No, šéfe? Tak jak se má můj oblíbený větší daní? Jo, všechno v pohodě. Už máte moje penízky? Jo, pracuji na tom. Když ty smrdí do večera nezaplatí, tak si nabereme, co půjde a pořádně si ma zatočíme. Poslouchej, kde jsi teďka? No, už jsme je všechny objeli, teď se jdeme nažrat. Ke zlatýmu Mlokovi. Drž domů, kurva. Cože? Ale nic, můžete mluvit, říkám, že se jdeme někam najíst. Prosím tě, budu vás nutně ještě na něco potřebovat. Pamatuješ na starýho souhraje? Víš, kde bydlí? Jo, jednou jsi nám to ukazoval, jak jsme jeli kolem. Tak si představ, že ten čurák na městský radě hlasoval proti mému projektu, i když jsem si ho dostučně pojistil. Ten pičus dostal tolik prachu, že jsem mu tam ani nezdál. A ještě si dovolil je takhle podělat. A kdeže teď kam jste? Teď zrovna vyjíždíme do Bezručovky. Prosím tě, zajďte k němu domů a řekněte mu, že udělal chybu. A za chyby se tvrdě platí. Je mi jedno, co s ním uděláte, ale hlavně, aby dlouho trpěl. Pak se za mnou zastavte a já vás pozvu na pořádný steak. Já rozumím, jedeme tam. Co říkal? Že k obědu budou stejky. Kurva, on je tuhej. Ty vole, to je malík. Ty vole, ty jsi ho odprásknul. Jo, a taky jsem sehnal ty prachy. No výborně, to vypadá, že jsme tě dost podcenili. No a co v něm je? Hele, jedeme teď za Larionovem, tak můžeš jet s náma. Určitě by pro tebe měl nějakou prácičku, kdyby viděl, co jsi dneska dokázal. A co to svinstvo tady? No to se nestarej, naši lidi to uklidějí a pojď vole. Se stalo, že Igor Larionov byl Jardovým výkonem nadšený a okamžitě mu nabídl spolupráci. Jarda nabídku bez váhání přijal a starý Larionov si ho hnedka oblíbil. Potom už to šlo ráz na ráz. Jarda si rychle osvojil násilnické metody a stal se právoplatným členem gengu se vším, co k tomu patří. Nájemný vraždy, hrvačky, přestřelky, drogy, dětský houpačky. Tohle všechno bylo denní náplní jeho života. Takhle to pokračovalo asi 2 roky a Jarda se postupně vypracovával dál a dál. Bohužel jednoho dne při exkurzi biofermy na severu Čech ochutnával čerstvé, teplé mléko a zaskočil mu kozí chlup, který ho po chvíli zardousil. Pokusy o resuscitaci se nezdařily a Jarda tak ve věku 26 let tragicky skonal. Život není krásný. Ilegální obchod, k němu ti stačí výtah nebo podchod. Nepodpoří svoji bandu, dej si odchod. Když tě budou stíhat, kámo, hoď to přes plot. Na ulici to se ve svý koži, každý přece potřebuje prachy vložit. Jen pojď blíž, ukážu ti svoje zboží. A když se ti nelíbí, můj gang tě hned obloží. A na zem tě složí, jestli se ještě vrátíš. Svůj bídnej život takhle zbytečně ztratíš. Takže nechoď radši tudy, pokud nechceš drogy. Ale když si koupíš grantu, ti, že budeš krogy. Pořád se mě ptají, jestli matro dobrý je. Já ukážu na homlesa, co v křoví vlije. Koupil si a dal si jen 2 prty. Na účinky svýho zboža jsem fakt hrdý. Jsou to tvrdý drogy nebo jsou měkký? Máme tady všechno, jenom té špeky. Protože ty hulí, jenom samá lůza. Bejt vyhulenej porář, je pro mě jenom poza. Má skleněná doza, je tu pro všechno. Po víkendu jedu dělat velký tržby na techno. Pro
prodávat těm debilům je na krysi. Všechno je jednoduchý, jako bylo kysi. Prodám ti tripy rovnou z pijáku. Seš krádnutí vomítku a mám tě na háku. Jedno mě furt otravoval jeden půl. Tak se mu dal šlipnout zdarma vzorek sůl. Abych měl prachy, tak dělám kšefty. Už jsem se dostal do dealerský šlechty. Neser se do mě, nebo ti vytrhám nechty. Uspokojím poptávku.